Dámy a pánové, vítejte na veřejné diskuzi Učené společnosti České republiky. Já se jmenuji Jan Konvalinka, jsem členem Učené společnosti a spolu s kolegou Jungwirtem vás budeme provázet dnešním odpolednem. Moc se omlouvám za chvilkové zdržení. Učená společnost se zabývala svými vnitřními záležitostmi, které trvaly o něco déle, než měly, takže doufám, že vás to příliš nezdrželo. Na začátku našeho jednání bych rád aspoň sám za sebe vyjádřil své potěšení, že jeden z našich členů, profesor Jiří Drašár, se dostal do druhého... Profesor Jiří Drahoš, naštěstí, se dostal do druhého kola prezidentských voleb a zatím to vypadá tak, že v prvním kole Pravda a láska a fyzikální chemie zvítězila na lží, nenávistí a stoličnou vodkou na body. Zatím na body. Doufujeme, že ve druhém kole to bude KO a členové Učené společnosti asi se budou snažit, aby to tak dopadlo. O tom ale dneska mluvit nebudeme. Tématem dnešní veřejné debaty je homeopatie a placebo. Já jsem velmi rád, že jsem na tuhle téma se nám podařilo získat vynikající řečníky. Dříve než vám je představím, tak jsem chtěl říci, že homeopatie z hlediska vědců se zdá, že problém je vyřešený. Většina vědců, skoro všichni vědci vám řeknou, že aktivní substance v těch přípravcích není, co by fungovalo a tím pádem pro vědce je problém vyřešen. Na druhou stranu, já nevím jak vy, ale já, když docházím takhle jednou za dva roky k lékaři s bolením v krku, dobře vím, že mám angínu a že na to funguje penicilín, odcházím k lékaři, lékař mi řekne, vy máte angínu, předpíše vám penicilín a mně je líp. A pak jdu s tím receptem do lékárny a odpuštěním jsem biochemik, vím, jak dlouho to trvá, než ten penicilín začne fungovat, vezmu si tu pilulku a je mi ještě líp. A pak si lehnu do postele, žena mi uvaří čaj a mně už je skoro dobře. Čili to, jak fungují léky, je docela tajemství, které úplně přesně nerozumíme a já se moc těším na to, že se dneska v přednáškách a v diskuzi o tom dozvíme více. Prvním přednášejícím bude můj učený přítel Pavel Jungwirt, který nám řekne něco o paměti vody a homeopatii. Dalším přednášejícím, který bude mít tu hlavní přednášku, to znamená, funguje to nebo ne a jak medicína a homeopatie, jak to jde dohromady a jde to vůbec dohromady, bude mít další můj učený přítel, profesor Pavel Klenner, onkolog a klinik. Potom budou následovat dvě krátké přednášky od profesora Cyrila Hešla o tom, jak a jestli funguje placebo a jestli je to podvod a nebo mocný spojenec lékařů. A trochu překvapivě, ale typicky pro učenou společnost, poslední krátký příspěvek bude mít náš další učený přítel, profesor Petr Pokorný, biblista a teolog z Evangelické teologické fakulty o tom, co je to vlastně zázračné uzdravení. Já budu tady hlídat, aby všichni dodrželi časové limity. A po těchto přednáškách bude prostor pro vás, pro vaše dotazy, komentáře a případně kritiku. Moc se těším na zajímavé odpoledne. A teď bych rád poprosil kolegu Pavla Jungwirta o jeho první krátkou přednášku. Pavle, máš slovo. Musím vzít spoustu nástrojů. Dobré odpoledne. Já se pokusím být takový předjezdec té debaty. A bude to krátká prezentace. Začnu tím, že vysvětlím, co je tady ta záhadná zkratka EASAC, kterou jsem si tam dal do afiliace. EASAC je poradní výbor evropských akademií, který sdružuje 29 evropských akademií, včetně Akademie věd České republiky, na jejíž půdě teďka se nacházíme. A ta organizace pořádá konference, organizuje pracovní skupiny a vydává expertní zprávy. A tím se snaží poskytnout politikům a veřejnosti vědecky podložené informace ke kvalifikovaným rozhodnutím. A zdůrazňuje, je to poradní sbor, nemá vlastně žádnou výkonnou moc, může jenom vlastně ovlivnit věci tím, že nějak kvalitně nějaké téma zpracuje a k něčemu zaujme stanovisko. A v roce 2015 byla v rámci EASACu vytvořena pracovní skupina pro homeopatii. Tak, v druhém slajdu bych vám chtěl krátce ukázat, jak se člověk stane členem takové pracovní skupiny. Je to klasický případ metody padajícího exkrementu. Začne to tak, že z EASACu přijde dotaz na Akademii věd, zda by nebylo možno dodat nějakého odborníka.
Tady v této budově sídlí člověk, který to má na starosti, a ten potom obešle příslušné ředitele ústavu, které by k tomu mohly mít nějaký vztah. No a někteří ředitelé to nepochopí, jako například ve fyziologickém ústavu, kde napsali, tam žádné homeopaty nemáme. Oproti tomu v našem ústavu, a já jsem rád, že náš ředitel tady je, tak to zřejmě pochopil správně a byl jsem nominován jako člověk s unikátním úhlem pohledu, což si ještě s naším panem ředitelem bych si rád vyjasnil, co tím přesně myslel. No a potom člověk začne asi rok v té skupině pracovat, je to většinou korespondenčně, potom jsme se sešli v Berlíně, bylo nás asi 20, v podstatě všichni byli lékaři kromě mě, takže to je možná ten unikátní pohled. A vznikne takový dokument, který má dlouhý byrokratický evropský název, který nebudu ani tady číst a překládat, ale docela bych vám doporučil si ho přečíst. Mám pocit, že je to trošku jako ta zpráva OLAF. Dlouhý název, komplikovaný, ale zpráva naprosto jasná. Tak a já bych vám vlastně v krátkosti chtěl říct, co jsme tam dělali. Tak já jsem tam byl jediný tedy nelékař, takže jsem se nevyjadřoval k těm lékařským stanoviskům, o kterých bude ta hlavní přednáška, ale jako předjezdec bych vám jako ochutnávku maličko chtěl něco říct o těch fyzikálních a chemických principech, o které se homeopatie opírá. A ten základní princip je potenciace homeopatie k vysokým ředěním. To jde zpátky k práci Samuela Hahnemana, který homeopatii založil nebo vytvořil a jde to do nějakého roku 1814. A ten princip asi všichni znáte. Ta idea je, že čím více se ta látka bude ředit, tak tím to homeopatikum bude účinnější. A tady ty ředění probíhají, to 1C, že to je 100x ředěné, 2C je to 100x, 100x a tak dále. A to ředění pokračuje až do oblasti, kdy v podstatě tam je zanedbatelné množství té účinné látky nebo tam ta účinná látka není vůbec. Ta homeopatická literatura se často opírá o studii tohoto člověka, to byl Jacques Benveniste, vědec, který pracoval ve Francii a který v 80. letech publikoval práci, kde studovali efekt nějakého ligandu na buněčný receptor a právě kdy množství toho ligandu zředěvali, výrazně zředěvali do té míry, že tady odsud dále už vlastně tam žádný ten ligand nebyl, už to byla čistá voda. Přesto ten signál stále pokračoval ještě takovým periodickým způsobem, jako by příroda pracovala v té desítkové soustavě nebo stovkové soustavě. Ten článek byl publikován v časopise Nature, ale o 2 roky později tam redaktor toho časopisu publikoval v podstatě dementy. Bohužel se to nedokázalo jako reprodukovat, nevím, jestli to bohužel je to správné slovo. Jde o to, že to vždycky vycházelo jenom jednomu studentu nebo studentce pozdě v noci a je to takový ten klasický případ toho rčení přání otce myšlenky. Když máte nějaký jev, který je na hranici měřitelnosti a vy trošku jako víte, co by vám mělo vyjít, tak někdy se to povede, že to i vyjde, ale těžko se to potom reprodukuje. Tohle je další věc, kterou jste se možná setkali, takové krásné obrázky ledových krystalů z, asi není správné slovo laboratoře, ale ten člověk, který se tím zabýval, byl Japonec Masaru Emoto, napsal také knížky Léčivá síla vody, Zázračná moc vody. A to, co on tam říká, je, že když vezmete vodu a budete do ní vkládat papírky s takovými hezkými slovy, nebo k ní budete mluvit, tak vyrostou takové pěkné krystaly, protože ta voda si zapamatuje, že se k ní jako člověk dobře choval. A když naopak se k ní budete chovat ošklivě a budete ty slova, která používáte, nebudou pěkná, nebo například vezmete vodu z nějaké přehrady fužívara a nepomodlíte se předtím, tak ty krystaly jako nebudou moc dobře vypadat. Hezky se k tomu vyjádřil kolega Kožíšek ve Státním zdravotním ústavu. Říkal, že vlastně z hlediska té poetiky je to hezké a ty krystalky jsou moc pěkné, ale on sám ten Emoto přiznává, že ty fotografové jsou instruováni pořídit a vybrat ty nejatraktivnější snímky a je třeba mít na paměti, že je to snad jakési umělecké představení, ale ne věda a proto jeho autor nemůže skrz něj předkládat žádné důkazy v oblasti přírodních věd. Na druhou stranu lze kolem toho udělat určitý biznis a já to chci jenom demonstrovat na tom, že není problém si pořídit za rozumnou cenu takovouto pěknou karafu, která právě na dně má takový ten vzor, který dokáže tu vodu dobře potenciovat a
v tom příbalovém balíku, když si to pořídíte, tak zjistíte, že ta voda, která vám teče z vodovodu a která má už jako ztratila ty vitální vlastnosti, tak právě kontaktem s tímto vzorem se dokáže jako potenciovat a dá se to právě prokázat těmi fotografiemi, že když ta voda se nedá do té karafy, tak ty krystaly jsou jako ošklivé, ale když to právě iniciujete, tak vám vyrostou krásné krystaly. Takže to je z tohoto hlediska. A já jsem se dovolil na to podívat ještě trošku z toho, řekněme, vědeckého hlediska a jak to vlastně je s tou pamětí vody, jak dlouho ta paměť vody trvá. A možná jeden obrázek je lepší než 10 slov a jeden film je lepší než 10 obrázků, tak já bych vám promítl takový kratonký film, který je z naší laboratoře a to ukazuje, jak se vlastně molekuly vody, to jsou tady ty malé tyčinky, chovají, když se tam rozpustí nějaká látka, tohle je nějaká sůl, konkrétně je to mravenčan sodný, ale to není úplně podstatné, ale to, co si tam můžete všimnout, až tam spustím ten film, což hned udělám. Jestli se mi to podaří. Tak je tam maličký zádrhel. Jo. No, dobře. Tak já bych to rychle udělal ještě. To zkusím přímo odsud, že bychom to udělali. On to, asi je to na té flešce, takže... Můžu mít to... Omlouvám se za maličký problém. Na té flešce to bude mnohem lepší, no. Tak. Tak doufám, že už mě nezradí technika teďka. Tak, omlouvám se, technika zradila i tady. Viděli byste tam, kdybyste, jak rychle ta voda se dokáže přizpůsobit a zorientovat kolem těch molekul. A my tu dobu dokážeme změřit. A to je znázorněno na tomto grafu, kdy vidíme, jak ta paměť vody vyhasíná v čase. A důležité, co je si tady třeba uvědomit, je ta časová škála. Voda ztrácí paměť, zapomene na tu látku, která v ní byla, na časové škále jednotek pikosekund. Pikosekunda je miliontina miliontiny vteřiny. Je pravda, že když do vody vložíme nějaké látky, jako tři soli, tak můžeme tu paměť malinko zpomalit a třeba se dostaneme od jednotek pikosekund zhruba do desítek pikosekund, ale to pořád jsou třeba desetitisíciny nebo stotisíciny miliontiny vteřiny. Čili aby ta homeopatie mohla fungovat ve smyslu té paměti vody, tak by celé to muselo proběhnout připravení toho preparátu, podání toho preparátu a ten účinek na té časové škále, která je kratší než, řekněme, desetitisícina miliontiny vteřiny. Tak. Takže tady jenom bych udělal takový krátkou ochutnávku k té hlavní přednášce, která se bude týkat těch medicínských záležitostí, protože samozřejmě ta fyzikální chemie je zajímavá, ale to, co je nejdůležitější, je ty medicínské záležitosti. Takže to byly ty další kolegové v té studii a ty se zabývali tím, jak vlastně se dá kontrolovat, jestli ta homeopatika fungují nebo ne. Medicína má metodiku dvakrát slepých testů a je zajímavé, že první dvakrát slepý test na homeopatii byl proveden už v roce 1835 v Norimberku, který ještě za života Samuela Hahnemana a nedopadl nějak dobře tedy pro tu homeopatii. Od té doby víc těch testů bylo uděláno asi 100 a existují dvě velké metaanalýzy, které je analyzují. A já tady řeknu jenom rychle ten závěr, doufám, že jako neprozradím pointu té další přednášky, ale ten závěr se dá říct v podstatě jednou větou. Po vyloučení metodicky neadekvátních studií, publikační předpojatosti a po zahrnutí statistických chyb se jasně ukazuje, že homeopatie nemá žádný jiný účinek než efekt placebo. A je důležité zdůraznit, že tento závěr platí jak pro dospělou, dětskou i veterinární medicínu. Takže úplně na závěr, co tedy ta Evropská akademie doporučuje a důležité je také říci, co nedoporučuje. Tak začnu tím, co nedoporučujeme. Nevoláme rozhodně po zákazu homeopatik, protože ctíme právo spotřebitele na svobodný výběr. Po čem ale voláme, je voláme po zákazu klamavé reklamy. Pacient má právo na informovaný výběr na základě ověřených a ověřitelných informací. To znamená, mělo by to být tak, že když půjdete si koupit nějaký preparát, tak to, co si koupíte, by mělo zhruba odpovídat tomu, co vidíte na té reklamě. A ne tedy jako ten obrázek, který tady uvádím. Který teda to je skutečný obrázek.
Možná s tímto máme každý určitou zkušenost. Tak, a jaká jsou ty konkrétní doporučení té rady EASAC? Dá se to shrnout zhruba do tří bodů. První bych shrnul do pojmu konzistentnost, čili všechny produkty, které jsou dostupné v lékárnách, by měly splňovat standardní požadavky na účinnost, bezpečnost a kvalitu. Výjimky pro homeopatika, které v dané chvíli vlastně existují v Evropské unii, by neměly být přípustné. Férovost. Všechny údaje o účinnosti by měly být podloženy ověřitelnými důkazy. Veškerá reklama musí být v souladu se standardními požadavky na jasnost, přesnost a ověřitelnost. A všechny produkty by měly mít vyznačené přesné složení. Pravidla pro léky by měly být stejná jako pro homeopatika. A nakonec šetrnost. Veřejné rozpočty by neměly být zatěžovány náklady na produkty a praktiky, které nemají účinek ověřitelný rigorózními testy. Tak a já vám děkuji za pozornost a jako předjezdec bych skončil a předal bych slovo hlavnímu řečníkovi. Děkuji. Dámy a pánové, tohle byla skvělá přednáška. Já jsem si jist, že by teď by následovala bohatá, zajímavá diskuze, ale já ji nezačnu. Všechny svoje otázky se prosím na Pavla Jungwirta schovejte. A teď jsem hrozně rád, že po téhle přednášce nám Pavel Jungwirt vysvětlil, že paměť vody sice existuje, ale je na řádové úrovni pikosekund a že Evropské sdružení akademií došlo k závěru, že homeopatika nefungují. Tak bych rád požádal profesora Pavla Klenera, aby nám ze svého pohledu onkologa, klinického lékaře a vědce řekl, jak to s tím fungováním homeopatiky doopravdy je. Pavle, máš slovo. Děkuju za pozvání a děkuju taky panu profesoru Jungwirtovi, že tady se dotkl paměti vody, protože já o tom taky se zmíním. Je to jeden z důležitých argumentů homeopatů. Jak bych to tady pustil? Jo, pardon. Můžete mi tam... Teď to mám, tadyhle. Jo. A poposouvá se to tady, jo? Děkuju. Homeopatie, jak je tady na tom obrázku, ten termín je z homeo, stejný patos, nemoc, a založili Samuel Hahnemann vlastně před 200 lety, nebo před více než 200 lety, kdy na základě mystických principů starověké a středověké medicíny koncipoval homeopatii jako nový obor medicíny, lišící se od klasické alopatické medicíny. Homeopatie odmítá, že by původce choroby mohl být materiálního původu. Za příčinu nemoci považuje narušení životní síly takzvanými miasmaty, čili znečištěními, která jsou původu duchovního. Duchovní síla je odpovědná za život organismu a řídí jejich tělo. K potvrzení své koncepce se opíral o sledování účinku léčiv na základě jednoduchých pokusů bez kontrolních skupin nebo statistiky a v době, kdy ještě nebyly vyjasněny některé fyzikální a chemické zákonitosti a kdy neexistovaly znalosti, které později přinesla molekulární biologie, imunologie a genetika. Jeho metoda se velmi rychle šířila, především proto, že sliboval vyléčení různých chorob minimálními neškodnými dávkami, především přírodních látek. Léčba nevycházela z diagnózy, ale z příznaků. Používá se tedy taková látka, která u zdravého člověka vyvolá podobné příznaky jako choroba. Čili vycházel z léčení similia similibus curantur, stejné věci, které způsobily zlo, je taky léčí. Ve svém tvrzení se opíralo zjištění, že chininová kůra vyvolá u zdravého člověka podobné příznaky jako malárie. Avšak malárie je uhročka vyvolaná náhlým rozpadem krvine, kdežto u zdravých jedinců jde o reakci na chinín. Je evidentní, že vliv starověkých lékařů nebo lidového léčitelství, které doporučují například lomikámen proti močovým kamenům nebo červenou řepu
pro svou barvu jako účinný lék na anémii a podobně. Princip podobnosti nelze popřít ani imunologickými argumenty, kde homeopati přisuzují podávání očkovací látky v minimální koncentraci k léčbě určitého infekčního onemocnění. Zde ale nejde o vztah podobného k podobnému, ale vztah stejného ke stejnému. Očkovací látka vyvolá samozřejmě tvorbu protilátek a minimální koncentraci s tím etiologickým agens. Dalším důležitým předpokladem homeopatie jsou doses minimé, to jest minimální koncentrace přírodních látek, takové infinitesimální dávky, kde léčivé substance jsou v takovém řazení, které již nelze mít žádný farmakodynamický efekt, tam nelze prokázat. Ta léčba nevychází tedy z diagnózy, ale z příznaků. A podává se látka, která vyvolá podobné příznaky v té minimální koncentraci. No a teď přijdeme k tomu ředění, ovšem už tady částečně byla řeč. Základní tinktura nebo alkoholický roztah nebo voda s léčivou substancí se ředí vodou v úměru 1:10 nebo 1:100. A ředěný roztek se pak stejným způsobem ředí dál, čili ten počet postupných řešení, které se označují zkratkou C, C10 a tak dále, se potom ten lék podává v kapkách a soudí se, tedy homeopati soudí, že čím větší ředění, tím větší je potenciál léku. Ale jak je tady uvedeno níže, v jednom molekulu jakékoliv látky je obsazeno 6038 × 10^23 molekul, v jednom gramu je tedy 10^21 až 23 a při ředění C12 je v roztoku průměrně jedna molekula. Čili kdybychom si to představili v praxi, tak ve velkém plaveckém bazénu o objevu 1000 m³ by byla nejvýše jedna molekula léčebné látky. V homeopatické praxi se však používají ředění ještě mnohem vyšší, protože homeopatický lék může obsahovat jednu molekulu, tedy jen zcela výjimečně. Je tedy nutno hledat pro účinek látky jiný výklad. Hahnemann soudil, že každá látka má kromě své materiální substance ještě účinnou nehmotnou esenci, která je hmotou spoutána. A čím méně hmoty, tím více energie se, nebo čím více esence se uvolní a zvyšuje se tak léčebný efekt. Místo nehmotné esence vykládají dnešní homeopati přenos informace o vlastnostech léčiva pomocí paměťové schopnosti krystalických mřížek, které z léku na tekutinu, tedy na vodu, působí. A tato stopa, jak jsme tady slyšeli v předchozí přednášce, zůstává zachována v té paměti vody jen v pikosekundách. I když se s rozpuštěnou látkou voda přizpůsobuje v okamžicích, tedy kratších než biliontina sekundy, vznikají a zase zanikají nepatrné zhluky molekul se strukturou připomínající led. Se stejnou rychlostí voda ovšem zapomene na všechny cizí molekuly, které v ní byly rozpuštěny. Čili ta voda podle homeopatů se musí dynamizovat. A dynamizuje se protřepávání. Při třepání se obtiskne informace o molekulách výchozí látky do vody podle teda představ homeopatů a čím déle se třepe, tím více informací se obtiskne. Ovšem to třepání není jenom samovolné, na to jsou různé předpisy, jakým způsobem se má třepat. A ve skutečnosti tedy ve vodě jsou klastry tvořené vodíkovými můstky, jsou nestálé, vznikají, zanikají, jak jsme si už řekli, v čase kratším než biliontina sekundy.
ale podobně rychle voda zapomíná na ty rozpuštěné látky. Kapka dynaminizované vody přichází do těla přes žaludek, kde se potká se vším, co jsme měli k jídlu. A chce-li přejít do organismu, nemá jinou cestu než přes buněčné membrány. A zde jsou molekuly vody nuceny jdoucím pochodem jedna za druhou a zapomenou na všechno, co věděli. Homeopatie má ještě řadu dalších pravidel. Je to individualizace léčby podle konstitučního typu, mnohdy vybíraného pomocí astrologie. Dále je to například zákon laterality. Jiné látky se aplikují například na orgán levostranný, na orgán pravostranný. Dále konstituční léčba, výběr homeopatika podle konstituce určené podle zvěrokruhu. Existuje také mnoho variant homeopatie v detailech regionálně odlišných. Za zmínku stojí varianta homeopatie takzvaná autopatie, která léčí podávání ředěných produktů vlastního těla, tedy slin, moče nebo stolice. Tady je zase reminiscence na středověk, protože už Paracelsus doporučoval k léčení takzvané Hebedum orientale, což byl prášek ze sušených lidských výkalů. Takže ta jaksi obracení se do nejenom středověku, ale do minulosti je zcela běžnou praxí homeopatiků. Ale přesto příznivé zprávy o léčebných efektech homeopatie neustále narůstají, a to zejména na internetu a v populárních médiích, kdežto ve vědecké literatuře evidované v různých databázích, jako je například Medline nebo PubMed, tam jsou skutečně zmínky o homeopatikách v homeopatickém ředění. Navíc většina z nich má hodně daleko od seriózních vědeckých nebo klinických studií bez statistického hodnocení a metodologické rigoróznosti. Zdánlivě seriózní hodnocení uveřejnil časopis Lancet, kde D.T. Riley z Glasgow Homeopathic Hospital uveřejnil srovnávací studii, kde bylo 144 nemocných se senou rýmou, kde byly rozděleni do dvou stejných skupin, přičemž jedna dostávala placebo a druhá dostávala homeopatikum z pilových zrn. Práce byla pak podrobena ale dalším kritickým analýzám a zjistilo se, že ta jedna skupina, ta homeopatická, která měla jaksi pozitivní výsledky, byla léčena v jiném ročním období než ta druhá skupina, a to v období, kde bylo více pilových alergií. Pak se také zjistilo, že tam jsou některé metodické nedokonalosti a i že v homeopatické skupině byl významně větší počet nemocných, kteří už před tím testováním užívali různá antialergika. Citovanou práci tedy nelze považovat za spolehlivý průkaz účinnosti homeopatické terapie. Podobných důkazů účinnosti, a slyšeli jsme, že i ta nově konstituovaná společnost poukazuje na to, že v podstatě při prověřování a systematickém zkoumání nebyl prokázán žádný pozitivní výsledek. Zastánci homeopatie pokládají podávání homeopatického léku za jedinou příčinu zlepšení stavu pacienta a zdůrazňují, že homeopatická léčba je neškodná. Ovšem cílem medicíny nejde o to, aby lék neškodil, ale aby pomáhal pacientovi. Zatímco klasická medicína může uvést desítky chorob, které lze vyléčit, mezi nemocnými převládají především chronické choroby a psychosomatické poruchy. Přičemž homeopatie popírá placebový účinek,
popírá i nocebový účinek, popírá jakékoliv nežádoucí účinky a popírá vlastně prokázané fyzikální a biologické zákonitosti. O placebo bude mluvit ještě profesor Hešel jistě, ale já bych chtěl zmínit ten nocebový účinek. To je účinek, kdy pacient užívá homeopatikum u choroby, která je prokazatelně vyléčitelná nebo dobře léčitelná konvenční medicínou. A to skutečně zejména v mém oboru onkologie je často tragické, protože já bych mohl uvést jenom příklad jedné mladé dívky, které byla diagnostikována Hodgkinova choroba, dnes v 95% úplně vyléčitelná. A ona na základě rady svých přátel a mediálních zpráv dala přednost, odmítla léčbu a dala přednost homeopatické léčbě. A v prvních měsících si pochvalovala, že když si vezme to homeopatikum, cítí teplo ve všech uzlinách, ale po 4 měsících došlo k progresi a k nárůstu uzlin, pak se vrátila samozřejmě na kliniku a podrobila se klasické léčbě, která, jak už jsem řekl, je více než 90% účinná a může vést k úplnému vyléčení. Nežádoucí účinky homeopatie, pokud vůbec jsou hlášeny, se popírá. Nicméně Světová zdravotnická organizace zřídila ve Švédské Uppsale centrum, kde se tyto nežádoucí účinky evidují a jedná se většinou o poruchy spánku, alergické reakce, někdy psychické poruchy, poruchy menstruace a některé drobné další nežádoucí účinky. Neochota homeopatů přijmout zásady platné pro takzvanou evidence-based medicine, tedy medicíny založené na důkazech, je hlavní příčinou, proč je homeopatie řazena pod takzvané alternativní metody nebo alternativní medicínu. To je mezi nejrůznější propagované léčitelské metody. Má s nimi totiž mnoho společného. Neseriózní reklamu, nedodržování metodických postupů, nereprodukovatelné výsledky na jiném pracovišti. Homeopati většinou nevystupují jako seriózní vědečtí pracovníci, ale často jako agresivní militantní sekta, napadající zastánce vědecké medicíny i samotnou vědu, podobně jako různí léčitelé. Diskuze s nimi je zpravidla nemožná, neboť iracionálnímu myšlení nelze oponovat logickými argumenty. V časopise pro lékaře homeopaty konstatovala jedna homeopatka, že setkání se začínajícím homeopatem lze přirovnat k zasvěcení, jako jakési přijímání do řádu, a homeopatie se pak pro něho stává vášní, připomínající počítačové gamblery. Nevadí jim podobnost homeopatie s okultními vědami, s astrologií, alchymií, magií, šamanismem. Přitom potvrzení jejich teorií by muselo popřít dosavadní fyzikální, chemické a biologické zákonitosti. Homeopati je nutno řadit jednoznačně k medicíně alternativní a nejenom pro odmítání vědecky prokázaných principů ve výzkumu i v léčbě, ale i pro neprůkazný účinek homeopatických léků. Tady je ještě zmíněno, jak se modifikuje homeopatická léčba podle konstituce, o tom jsem se zmiňoval, podle zvěrokruhu nebo astrologie, lateralizace nebo regionální odlišnosti a i ta zmíněná autopatie. V Čechách se homeopatie rychle šířila, ale již v roce 1843 vystoupil Oliver Holmes v monografii Homeopatie a její klamy a v rakouských zemích byla dokonce dočasně zakázána. Počátkem minulého století došlo opět k zvýšenému zájmu o tuto metodu, ale s pokrokem medicíny a přírodních věd nacházela opět více kritiků, včetně například u nás Purkyně nebo Thomayer. K prudkému rozvoji homeopatie došlo u nás po roce 1989, kdy se otevřely především komunikační kanály se Západem. Bylo poukazováno na blokádu informací o homeopatii komunistickým režimem.
domnívám se, že k tomuto přispěla i zdůrazňování sekulárního a ateistického charakteru České republiky. Ukázalo se však, že opuštěním křesťanství, judaismu či buddhismu vzrostl všeobecně zájem a touha a obdiv z magie a s tím související i nárůst počtu nejrůznějších sekt. S rozšířením internetu občané dostávali neustále a jsou zaplavováni zcela nekritickými informacemi o účinnosti homeopatie. Demagogie a nesolidní reklama je pravidelnou součástí těchto doporučení. Zájem o takové metody či léčiva může být motivován i ze strany výrobců. Uvážíme-li, že vývoj nového alopatického léku stojí přibližně 1 miliardu eur, vývoj nového generika 1 milion eur. Výroba homeopatika je podstatně lacinější, nikoli však jeho výsledná cena. Ta se pak promítne do zisku homeopatické farmaceutické firmy. Tak například v roce 2011 firma Boiron ve Francii vydělala 2 miliardy, nebo téměř 3 miliardy eur. Z televizní reklamy známe všichni přípravek oxylokoxínum, doporučovaný pro chřipku. Jeho aktivní ingredience s potencí K200 je připravována 40-denní inkubací malého množství jater a srdcí čerstvě zabitých kachen. Výsledný roztok je filtrován, nízkoteplotně dehydrován, poté zase hydrován a několikronásobně ředěn. Na závěr jsou jim napuštěny cukrové granule. Pokud by jedna molekula kachního srdce či jater přišla toto řežení, její koncentrace by byla, jak bylo vypočítáno, 1:10400. Toto číslo se 400 nulami je mnohonásobně vyšší než předpokládané množství všech molekul ve vesmíru, které je rovno číslu sestávajícímu se z jedničky následované 100 nulami. Vydání časopisu US New and World Report si všímá toho, že pro celoroční produkci tohoto přípravku postačí jediná kachna. Přitom výnos celoročního prodeje v Americe v roce 1996 činil v USA 20 milionů dolarů. Homeopatické přípravky nehradí zdravotní pojišťovny, přesto je s podivem, jak ochotně nemocní tyto nabídky k neprověřené léčbě akceptují. Vydávají za ně vysoké finanční obnosy, když na druhé straně protestují proti finanční spoluúčasti ve zdravotnictví. Závěrem bych chtěl konstatovat, že homeopatii je nutno považovat za metodu nevědeckou, právě řazenou do kategorie alternativní medicíny. Takový postoj zaujímá Česká lékařská společnost na Evangelisty Purkyně, která již v roce 1996 vyloučila homeopatickou společnost ze svého společenství. Ale také Česká lékařská komora, jejíž vědecká rada schválila 2.2.2002 dokument o alternativních metodách, včetně homeopatie. Děkuji vám za pozornost. Moc děkuji panu profesoru Klenerovi. Zase pamatujte si otázky, které na něj máte, mě několik napadlo. Takže tito dva řečníci nám vysvětlili, že homeopatie funguje maximálně jako placebo. A pan profesor Heschel nám vysvětlí, jestli to, že fungují jako placebo, je nějaký podvod, nebo jestli to lumpárna, nebo jak to vlastně s tím placebem je. Prosím. Takže vážení přátelé, dobrý podvečer. Teď jsme se dověděli, že homeopatie je neúčinná a já, abych trošku zvýšil vaši pozornost, tak se budu snažit vám dokázat, že placebo je účinné. Můžeme začít rovnou tím, že placebo, což všichni víte, je
látka, která nejčastěji léčivo, ale může to být i procedura a tak dále, které vypadá jako aktivní léčivá látka, ale nemá aktivní substanci, čili nevykonává žádný farmakodynamický efekt. Nepochybně však působí psychologicky, o čem svědčí to, že například důležitá už je i barva tablety, bez ohledu na to, co v ní je. Taková žlutá barva je docela dobré antidepresivum. Je to tak jako kousek sluníčka, něco optimistického. Zatímco chladná barva, taková ta Arctic Green, Arctic Blue, ta snižuje úzkost, sklidňuje, schlazuje. Červená je docela dobrý stimulans, to nakopne. Když byste měli červenou tabletu, tak vám to dodává energii. Zatímco bílá, taková smetanová, sněhová, jogurtová, ta může často chladit pálící žáhu a tiší vřed, dokonce i když je to placebo. Co je zajímavé, že záleží také na dávkování placebo. Tady platí leninské, čím více, tím lépe. Placebo čtyřikrát denně ulevuje víc, než je-li podáváno jenom dvakrát denně nebo jednou denně. A není to jenom tím, že si můžeme představit, že když nám někdo dává lék, tak máme dojem, že se o nás stará a už to samo nám o sobě pomáhá. Když se o nás stará čtyřikrát denně, je to účinnější, než když se o nás stará jednou denně. Ale je to i v případě, že ten lék užíváme sami, protože je velký rozdíl v tom, jestli pro sebe něco děláme čtyřikrát denně, nebo jestli pro sebe děláme jednou denně. Každý, kdo se trochu vyzná v rehabilitaci těch bolavých zad, tak ví, proč doporučuje těm lidem to cvičení krátké, ale opakované. Také není úplně jedno, jak ta tableta vypadá, čili na značce záleží. Tablety s logem jsou účinnější než nějaké anonymní generické placebo. Za socialismu velice pomáhalo přidat k tomu poznámku, že jde o švýcarský preparát. Dneska už to tak úplně není pravda. Farmaceutické firmy, ty originární, které vyrábějí léky, ty mají dokonce jazyková oddělení, protože i na názvu záleží. A název může ten efekt buď zlepšit, anebo podrazit. Všechny léky mají tři kategorie názvu. Jeden je ten chemický, 1, 2, 3, 4, benzoyl, L něco a tak, co si nezapamatuje ani ten, kdo to vyrobil. Potom jsou generické názvy, které to shrnují a jsou stejné po celé zeměkouli. A pak ti, kdož to balí a prodávají, tomu dávají ještě obchodní názvy, brand names, takže jedno antidepresivum tady máme v republice třeba pod 35 názvy a pacienti se domnívají, že mají různé léky a nevědí, že je to ten samý, ale mohou se to dozvědět, když si přečtou ten drobný generický název. No a na těch obchodních názvech velice záleží, protože ty mohou onomatopoicky ten efekt někdy podrážet. Jedno známé antipsychotikum, které se sem dostalo v počátkem 90. let, mělo obchodní název Zyprexa, což v češtině dobře je to trošku tvrdý a ne úplně připomínající něco, ale v němčině to asociovalo něco tak jako Alte Hex, taková stará čarodějnice nebo podobně. A ještě horší to je, když se farmaceutická firma jmenuje, jak byl náš případ, léčiva a chce expandovat na polský trh, což se skutečně stalo po té, co léčiva se po revoluci zprivatizovala, pojala správnou výrobní praxi a dostala se na významný trh generik po Evropě a první takový velký trh mnoha desítek milionový, na který chtěla expandovat, bylo Polsko, ale v Polsku bohužel léčiva asociuje něco jako takovou tu starou babku kořenářku s bradavicí a vlasem, už mudlanou, od které by nebylo radno ani čaje okusit. A takže se předáci téhleté firmy v čele s generálním ředitelem si odevřeli lahev červeného vína, večer si sedli a vymysleli změnu L za Z a povotočili to E a takhle vznikla Zentiva, což skutečně je ten důvod, proč byla přejmenována. No a tady máte třeba takovou ukázku dobrého názvu, protože Viagra to implikuje jak vitalitu, tak nezastavitelnou Niagaru sexu, čili to byl název, který se docela osvědčil. Ale teď zpátky k tomu efektu placebo a zcela vážně. Představme si bolest jako takový jeden z hlavních fenomenů, který lze
placebem ovlivňovat. To je docela dobrý model. Bolest je dobrý model na studium placebo efektu. A bolest je jakýsi centrální fenomén, který vzniká jednak na základě stimulace drah bolesti z dola nahoru, to jsou ty zadní provazce, míšní a talamus a ty receptory pro opiáty a podobně. A potom psychologicky z hora dolů, nazvěme to jako jakési dráhy očekávání. No a když si Koloka s Benedettim, takový slavní badatelé v oblasti placebo, kteří to pak publikovali v Nature, dali tu práci, že měli pacienty z bolesti na hrudníku, mediastinální bolesti, ta je vždycky velmi nepříjemná po těch hrudních operacích, kdy vám rozštípou žebra od hrudní kosti, protože se potřebují dostat do té přední části hrudníku a když vám to potom sešijou, tak to po operaci hrozně moc bolí. A to je dobrý model na studium analgetik. A to byli ti pacienti, na kterých byl tenhle ten experiment, kdy svoji bolest vyjadřovali na nějaké analogové stupnici. To může vypadat tak, že vám dají 10-centimetrovou škálu a řeknou 0 je, nebolí mě to vůbec a 10 je nejstrašnější, co si umím představit, dál už snad nevydržím ani žít. A vy kroužkujete, kde tu bolest někde mezi tím máte. To je ku podivu velmi primitivní, ale velmi spolehlivý ukazatel. No a teďko některé ty pacienty neléčili ničím a některým podávali placebo. A bylo to vždycky tak, že ten pacient si stěžoval na tu bolest a když vešla sestra do sálu, tak mu podala ten lék nebo mu přidala injekci do kapačky, tady vám pan doktor na tu bolest něco naordinoval a ten pacient posléze kroužkoval, jak se cítí a tohle je pokles té bolesti od toho výchozího bolestivého stavu. No a nebo dostali ty pacienti cholecystokininového antagonistu, což je jedno z aktivních analgetik, které se dají také používat a vidíte, že na té aktivní látce ta bolest klesla víc než na placebu a na placebu klesla víc, než když se s nima nedělalo nic. Tohle to je nejčastěji interpretováno tak, že za farmakologický efekt toho analgetika se považuje jenom ten rozdíl od placeba. A všichni lékaři, medici, když se jich zeptáte, co říkají tomu dle obrázku, a řeknou, to je jasný, tohle je psychologický efekt, to placebo, ano, trochu to pomůže, ten psychologický efekt má ta druhá tabletka taky, čili ten si o to odečtem a jenom ten rozdíl, to, co má navíc ten antagonista, to je ten pravý účinek. Prosím vás, tahle interpretace je úplně špatně. A přitom všichni, kdo tu sedíte v sále, se domnívají, že to dává smysl. Ono to je ve skutečnosti jinak. Ono totiž, když ti experimentátoři podali tu aktivní látku toho cholecystokininového antagonistu maskovaně, a to tak, že ten člověk nevěděl, že něco dostal, to probíhalo tak, že všichni měli zavedené infuze celý den a to říkali, to máte proto, aby se vám ty žíly neucpaly a když vám potřebujeme dát lék, tak vás nemusíme znovu píchat, tak vám to jenom připíchneme do ty infuze, na to byli zavedeni, čili buď jim do ty infuze připíchli fyziologický roztok, to bylo placebo, nebo jim tam připíchli antagonistu cholecystokininového, to byl ten to analgetikum, a nebo nepřišel nikdo, žádná sestra, žádný doktor a jenom automat, protože ta infuze procházela skrz počítačem řízený dávkovač, tam stříknul analgetikum. A při tomto maskovaném podání ta aktivní látka, která tady je nejsilnější, nebyla účinná ani jako nic. A ten problém, čili toto je špatná interpretace. Ta správná interpretace spočívá v tom, a v tom je ten problém, že ty cholecystokininoví antagonisti nepůsobí na ty receptory bolesti, ale působí na ty psychologické dráhy očekávání. A když tam žádný efekt není, no tak oni nemají na co působit, respektive nemají co potencovat a nic se neděje. Tady to je pro ty, co sedí vzadu, ještě lépe. A můžeme uzavřít, že každý lék má tři cesty účinku. Jedna je ta specifická farmakodynamická složka, kterou učí farmakologové, to třeba jsou opiáty, které působí na ty dráhy z dola nahoru, na opiátové receptory, tlumí bolest, dobře.
Potom je to ta psychologická, to placebo, jak si působení psychologické na ty dráhy očekávání, ale to je účinek zprostředkovaný psychologií, ale pak existuje farmakodynamický účinek na ty psychologické dráhy. A ty léky se mezi sebou lišejí proporcí, v jaké jsou tyhle ty tři způsoby působení namíchány. Čili čisté placebo jede jenom tudy, čistý opiát jede jenom tudy, ale většina analgetik působí tudy, tudy i tudy. To se dá prokázat dokonce dneska objektivně pomocí zobrazovacích metod mozku. Tohle je slide, který nám počala naše kamarádka Helena Majbergová, která se tím zabývala a který ukazuje, co se děje, když depresivní pacient dostává antidepresivum, to je fluoxetin, Prozac, u nás Deprex, tak zcela standardně se pomocí funkční magnetické rezonance dozvíte, že oblast, které se říká spodní cingulum, tak subgenuální cingulum, tak ta se zháší, zatímco oblast, kterou označujeme jako prefrontální kortex, se rozsvěcí. Tady máte škálu těch aktivit, není to úplně typicky barevně. Tohle, to, co vidíte, jsou různé řezy téhož. Jeden ten řez je sagitální, druhý je takhle transverzální a třetí je takhle koronární, ale je to ta samá část, nebo ten samý mozek. No a ten vztah totiž mezi těmito oblastmi mozku je jako vztah mezi brzdou a plynem. To znamená, plyn pro tu emoci, pro tu depresi je to cingulum, to podkoří, a brzda je ten kortex. A když se dostáváte z deprese, tak brzda se zesiluje a plyn ubírá. A to dělá to antidepresivum. Až potud jasné. Ale teď přichází ta bomba. Když dáváte tomu pacientovi placebo, tak v případě, že na něj reaguje, tak se mu v mozku děje úplně to též. To je naprosto to samé. Ten mozek ví, co má dělat, aby se dostal z deprese. A je mu úplně jedno, co tam je za molekulu. Pro poctivost budiž řečeno, že to takhle stejně na tom placebu jako na antidepresivu vypadá jenom u těch na placebu, kteří na něj zareagují. Oni jsou taky takoví, kteří na něj nezareagují a jejich mozek se takhle podvíst nedá. Ale pozoruhodný je, že ty neurobiologicky objektivně měřitelné změny jsou stejné i na tom placebu. A můžeme jít dál, když podáte placebo Parkinsonikovi, který se přestane o něco méně třást na tom placebu, to znamená zabere u něj, tak se mu skutečně dá prokázat uvolnění dopaminu v bazálních ganglích. Když tu depresi už jsme si říkali, když dáte kofein, takhle, když řeknete někomu, prosím tě, tady jsem ti uvařil kafe, ale to je extrémně silný, tam je 100x víc kofeinu, než jinde, jestli máš něco se srdcem, prosím tě, radši to opravdu nepij. A dáte mu bezkofeinovou kávu s tímhle komentářem, tak se mu bilaterálně vyplaví dopamin v talamu, to se dá měřit, jako kdyby tam ten kofein byl. Totéž s injekcí glukózy a totéž, když někomu řeknete, že mu píchnete psychostimulans a přitom mu, a on to jenom očekává, tak už se mu tam zvýší výdej dopaminu. A teď přichází klíčový obrázek, řekl bych, celého toho, co tady chci říct. Když si vezmete metamizol, což je něco jako ty cholecystokininový antagonisti, je to aktivní analgetikum. A pacient, to je zase ten experiment Colloquia Benedettiho, a pacient si zavolá sestru, že má krutou bolest, vyplňuje ty svoje stupně na té škále intenzity bolesti a ta sestra přijde a tady v tom bodě, kde je ta červená čára, mu šoupne do té permanentní infuze analgetikum, ten metamizol, tak se v určitých intervalech, kdy vyplňuje tu stupnici, dá jasně prokázat pokles té bolesti, to vydrží řekněme 2 hodiny a pak ta bolest začne zase stoupat. Když na stejný pokyn nepřijde nikdo a to analgetikum mu tam šoupne automat, ale on to neví, ten pacient, tak se nestane nic. Když ale jde o buprenorfin, což už je vlastně opiát, derivát, že máte nějaký anodinum, dinorfin, morfin a podobně, tak buprenorfin,
tak ta bolest samozřejmě po té injekci klesne významně a poté, to jsou ty šedivý, a poté maskované injekci, to jsou ty zelené, kdy on nic nevidí, tak mu přece jenom začne ta bolest klesat, protože ten působí na ty dráhy z dola nahoru. Víc mnohem než na ty psychologický. Ale má to určitý zpoždění, než mu dojde, že ho to vlastně míň bolí. Protože on tam nemá ten starting point, od kterého si počítá, že by to mělo přestat bolet. Čili on, než to zjistí, tak to má půl hodiny, hodinu zpoždění, ale výsledek je nakonec stejný. To znamená, taky ho ta bolest přejde, i když k tomu nemá psychologický důvod. A když se na tohle to podíváte, tak plochy mezi těma dvěma křivkama se dají vyjádřit jediným číslem. A to jediné číslo je vlastně, co si jako podíl placebo efektu na tom působení. Čili tady je podíl placebo efektu na působení opiátu minimální, na působení toho metamizolu, antagonistu cholecystokinu, je poměrně významný. Protože ta plocha vyjadřuje proporci, v jaký ty jednotlivé cesty toho účinku jsou zastoupeny. V působení placeba jsou ještě transkulturální rozdíly. Když je Němci špatně, tak se chytí za srdce, že jo, Herz, Schmerz, teď mají na všechno lázně a my jsme to od nich přebrali, taky máme na všechno lázně, to v Americe nevidíte nic takového, nebo v Kanadě lázně, nebo v Anglii. Takže Němci jsou specialisti na srdce, takže když jim dáte nějaký hypotenziva nebo kardiologický, tak to oni přesně vědí, jestli je to aktivní nebo ne. Ale Němci jsou zas dobrý placebo reaktoři v pokusech třeba s těmi léky na tišení žaludečních vředů, protože v tom oni se moc nevyznají. Na to jsou zas lepší Francouzi. Francouz, když mu je špatně, tak se chytí za játra. A takový Italové, normálně jsme si na začátku řekli, že modrá sklidňuje. Modrá je taková chladivá, sklidňující barva, modrá, klidná síla, KDU, ČSL. Ne tak v Itálii. V Itálii je modrá barvou národního fotbalového týmu Forza Azzurri a když Ital vidí modrou, tak se rozhoří jako bej, když vidí rudej hadr. A to může vysvětlovat rozdíly v působení různých farmakologických studií v závislosti na barvě těch tablet, jejichž důležitost jsme si ukázali na prvním snímku. Taky velkou roli hraje přímá reklama. No a teď si můžete položit otázku, jestli by placebo fungovalo taky, kdyby člověk věděl, že je podváděn. Jo? Kdyby jsme mu řekli, já vám teď dávám lék tady proti té bolesti, ale je to placebo. Tak vy si myslíte, že to je nesmysl, přece nebudu tomu. A teď to můžeme v téhle úvaze jít až dál, až k tomu, jestli lidi věří konspiračním teoriím, i když vědí, že jsou to konspirační teorie a tak dále. No, člověk, který se jmenuje Ted Kapčuk, který je na první pohled šibal, jak vidíte, tak ten si tuhle otázku položil a takovým vhodným modelem pro studování této provokativní a kacířské otázky je syndrom dráždivého tračníku. To je takový to, kdy vás bolej střeva, průjmy, plynatost a nemůžou na nic přijít a tak dále. A on postavil takovou studii, že vybral k zařazení necelou stovku pacientů, který randomizoval do dvou větví. Ta jedna, to byly kontroly, kterým nedával žádnou léčbu a ta druhá dostávali placebo s tím, že jim bylo řečeno, že je to placebo. Jste léčen, ale je to podvod. No a tady je výsledek, který byl, statisticky to bylo docela dobře zpracovaný, kde na statisticky významné hladině významnosti, dokonce 2000, tady 0,3 a tak dále, různé škály, třeba škála globálního zlepšení, to je Irritable Bowel Syndrome General Impression, statisticky významně víc se zlepšili ti, co byli na placebu, zrovna tak v škále, která se jmenuje Symptom Severity Scale, čili škála tíže příznaku, nebo když se brala proporce lidí, definovalo se adekvátní zlepšení a v tom souboru se počítalo, jaká proporce lidí ho dosáhla, tak ve všech těchto případech statisticky významně bylo lepší placebo přiznané jako podvod než nic. A pouze v škále na kvalitu života, to nebylo statisticky významné, i když to tak opticky vypadá, a to proto, že kvalita života vůbec obecně s příznaky různých chorob, u kterých se sleduje,
Je. V psychiatrii například vidíme, že subjektivní kvalitu života těžcí psychotici s bludama a halucinacema vykazují lepší než neurotici, manažeři a alkoholici, majitelé jachet a penzionu, kteří si stěžují daleko víc. Tak, když to celé uzavřem, tak placebo je stále nutné z metodologického hlediska, to jsem vynechal pro krátkost času, to jest bez placeba nemůžete zkoušet nový lék. Už zde byla zmínka při pokusu zkoušet homeopatika proti placebu. Placebo je ale těžko akceptovatelné z etického hlediska. Dneska těžko může obstát to, aby lékař někoho léčil placebem, protože je vázán Helsinskou úmluvou, že poskytuje maximální léčbu s prokazatelným účinkem, která je dosažitelná a která je na úrovni současných poznatků medicíny, a to placebo není. Ale na druhou stranu ke studiím je nutné, tak co, můžeme ho dávat nebo nemůžeme dávat? A to je krásný příklad konfliktu zájmu veřejného mít nové léky, protože bez placeba by to nešlo je zavíst, proti zájmu individuálnímu nebýt léčen neúčinnou látkou. Je to úplně stejný konflikt jako u očkování. Každá maminka má pocit, že má právo své dítě uchránit před nežádoucími účinky očkování a odmítnout ho, jenomže společnost má právo nemít tady pravé neštovice a má právo, aby tady všechny děti neumíraly na černý kašel a aby neměli obrnu. A teď co? Ten zájem veřejný je všechny povinně proočkovat, jinak se nám to tady zase rozjede. Zájem individuální je nebýt léčen něčím, co má vedlejší účinky a tak dále. V řadě studií můžete placebo nahradit aktivním komparátorem, to znamená lékem, který už je osvědčený, ale je to trošku také komplikované, protože to, že je něco nevýznamně neodlišné od aktivní látky, ještě neznamená, že je to taky aktivní. Protože můžete mít statisticky nevýznamný rozdíl mezi aktivní látkou a placebem, ale, nebo tou testovanou látkou, ale přitom od placeba se ta první liší, zatímco ta druhá ne. Takže to není vždycky použitelné. No a když vám řeknou etici, tak zkoušejte dose response curve. To znamená, když máte látku, kterou dáte v nízké dávce, ve střední a ve vysoké, a efekt se bude zesilovat, tak je aktivní, nepotřebujete žádný srovnávání. No jo, jenomže ta nízká je stejně neetická jako placebo, protože je neúčinná. Čili tam se ta etika neřeší. No a na závěr, abychom to trochu odlehčili, prosím vás, padáky sice snižují riziko zranění vlivem gravitace, ale jejich účinnost nikdy nebyla prokázána v randomizovaných placebem kontrolovaných studií. Dámy a pánové, moc děkujeme profesoru Hešlovi, pamatujte si svoje otázky. A poslední krátká přednáška bude pronesena profesorem Petrem Pokorným, výtečně, členem učené společnosti. Homeopatie a alternativní medicína se často dává do protikladu k materialistické, cynické, pozitivistické vědě, která pracuje jenom s důkazy a materií a hmotou. Profesor Pokorný je biblista, nemá obrázky, ale věří slovu a svým slovem nám vysvětlí, jak je to se zázračným uzdravováním a homeopatií. Pane profesore, máte slovo. Já jsem si to rozdělil do 4 odstavečků, od nejjednoduššího k složitějšímu. Za první, teologie nemůže zasahovat do lékařské rozpravy o použití homeopatických léků a léčebných postupů nebo jejich odmítnutí. Společný rozhovor medicíny a teologie o roli homeopatie v medicíně může však posloužit k definování vzájemných kompetencí mezi přírodními a humanitními vědami a stanovení norem, z nich se odvozuje lékařská etika. Slyšeli jsme, že povolení k užívání léčiv je v evropské medicíně podmíněno analýzou jejich složení, většinou i kauzálním zdůvodněním jejich působení, v každém případě však jejich důkladným experimentálním ověřením s ohledem na možné vedlejší účinky. Jsem-li dobře informován, a dnes jsem to slyšel na vlastní uši,
odpovídá homeopatická léčba těmto normám jen z malé části. To je prakticky jen v tom, že není přímo škodlivá. To je první odstavec, nejkratší a jasný. Za druhé, ta část společnosti, která je homeopatii nakloněna většinou, protože je nespokojena s klasickou léčbou, hledá proto podporu pro své přesvědčení o její užitečnosti, totiž užitečnosti té homeopatie tam, kde vidí mezery v našem obraze světa. Předpokládá, že je to doména náboženství. Už doktor Hahnemann z toho vycházel, že většina starověkých náboženských systémů, například náboženství starověkého Egypta, Mezopotámie nebo Kenaánu a část současný hinduismus, taoismus i buddhismus zahrnují výroky a někdy i léčebné návody, které mohou být reflexí některých stránek vesmíru, přírody nebo lidského těla. Tomu odpovídá i terminologie a celý jazyk homeopatie. Vitální síla, dynamis, spirituálně organizovaný systém, víc než léčba a podobně. Pokud jde o křesťanství, jsou pro homeopatii přitažlivá Ježíšova uzdravování, eventuálně exorcismy. To je odstavec 2. 3. Křesťanství v průběhu svých dějin tolerovalo některé lidové tradiční léčebné praktiky. Je nutno říct, že teologie je většinou odmítala, ale rozhodně třeba v Ježíšových uzdravováních neviděla návod k jednání jeho stoupenců, žáků, kteří by se těm léčebným technikám od Ježíše měli učit. To vidíme úplně jasně i ve vývoji křesťanské tradice. Nejstarší evangelium Markovo má ještě zbytky takových zpráv o Ježíšových léčebných postupech, že, které by dnešní antropolog asi nazval šamanismus nebo něco takového, že Ježíš uzdraví, léčí hluchoněmého, tak mu strčí prst do ucha, že, a potom teprve v té druhé fázi slyší dobře nebo léčí slepého. Ze začátku ten slepý říká, vidím lidi jenom jako stromy, teprve potom řádně vidí. Obě tyto perikopy ostatní evangelia vynechala. Ježíš už léčí suverénně, je tady zjevovatelem Boží vůle, už je viděn z hlediska té povelikonoční zkušenosti svého působení později, tedy svého působení po vlastní popravě, že? Po vzkříšení, to je ta nejzákladnější výraz. Jsou to zkušenosti, které nejsou běžnou zkušeností, tedy skutečnosti, které nejsou běžnou zkušeností, čili tady je nutno vyjadřovat se pomocí metafor. Metafora není jenom ozdoba, že? Ale metafora je jakýmsi modelem něčeho, co tady ještě nebylo. To je ta funkce metafory v těchto nenahraditelné metafory v tomto případě. Takže to vypadá jako naivní myšlení, ale je to takzvaná druhá naivita. To znamená reflektovaná, kriticky reflektovaná naivita, ve které se vyjadřuje něco obrazným způsobem. Vzkříšení taky není jenom, že se probere, jako když někdo je vzkříšen, že není to, ani to není resuscitace nebo oživení mrtvoli, je to prostě nová perspektiva života, který je v Bibli naprosto jasně omezen narozením a smrtí. Ale tento život ohrožený, omezený narozením a smrtí, proto je jedinečný, že kdyby všechny životy byly věčné a všichni se převtělovali, tak všechny životy nakonec jsou úplně stejné. Takže je z toho jenom beztvará kaše, když to tenhle, ta časnost dává životu jeho jedinečnost a tím se stává jakýmsi nenahraditelným prvkem, který má vztah k cíli
přírodovědec by mohl říct evoluce, že? Na začátku té evoluci jde jenom o život, pak jde už o zachování druhu na té nejvyšší rovině. Každý jedinec se stává neopakovatelným a má tento zvláštní vztah. Ale rozhodující je, že tedy přesto, že Ježíš používal tyto metody. Za první, evangelisté říkali, evangelistů čteme, že od Marka samotného, že Ježíš říkal, nikomu o tom neříkejte. Tyhle výzvy Ježíšovi mají různý význam. Kritickou historickou analýzou můžeme to zjistit, ale pro evangelistu, toho, který to předával dál, v té jeho literární strategii, to má už jasný důvod. Je to signál k tomu, aby závažnost Ježíšovu pro naději člověka neodvozovali čtenáři, no oni to nebyli čtenáři, oni to slyšeli předčítat, že to evangelium, neodvozovali od těchto uzdravení. Ježíšův klíčový význam se prokazuje až na závěr jeho života, že? Kdy Bůh se k němu přiznal tím vzkříšením. Že? To znamená, tím vlastně nabývá to, co on dělal, co říkal, naprosto jedinečný význam pro obsah i orientaci lidského života. To samozřejmě, to, že Bůh se k Ježíšovi přiznal, bylo zpětně pochopeno jako projev vysoké hodnoty toho lidského života, častého lidského života. Je to něco, co má vztah k věčnosti, co prochází tím posledním soudem. A věčnost není nic jiného, než očištěná, tady v těch jedinečné situaci očištěný lidský život. Poslední bod. To, že Ježíš působil nečekaná uzdravení, nemělo nahradit tehdejší medicínu. My můžeme uvažovat o tom, jak to bylo, ale víme, že ta intence předávání víry se vůbec nesouvisela, tedy pozornost se nezaměřovala na průběh toho. Ježíš určitě měl nějaký mimořádný významný dar, který tehdy byl velmi významný, i dnes, v dnešních poměrech patrně by to byl významný léčitel, ale to, co konstituuje křesťanskou víru, s tím to nesouvisí, proto to bylo velmi rychle zastřeno těmi dalšími významy a nikdy se o to ani nikdo nepokoušel. Že? Ty první doklady uzdravování v rané křesťanské církvi jsou jakýmsi napodobením. Brzy potom už se zjistilo, že to nejde. Celá ta dynamika toho byla transformována, hluboce transformována. Když bychom to zpětně hodnotili, to, co je aktuální na Ježíšovo uzdravování, že celé té tradici, že uzdravoval a léčil, tak je to právě to, že Ježíš nepřijal, dokonce popřel to, co bychom mohli říct jako osudový, fatální pojetí nemoci, nebo dokonce pojetí nemoci jako trestu od Boha. Že nemoc je něco, co je nad námi, na tomu se nedá vzdorovat, nebo dokonce je to trest od Boha. V antice vidíme takové jisté pochyby o tom, že Asklepios byl zabit diem, protože uzdravil Hippodama, mrtvého už. To znamená, narušil jakýsi věčný řád, v podsvětí jako by neplnili plán, že teď jim to tam chybělo, a ten Asklepios jim to narušil. Proto byl zabit. Ježíš naopak říká, nemoc není trestem za hřích. I když se to objevuje, tento obraz, že takový, ale zásadně říká, že ne, že v Janově evangelii to říká úplně otevřeně.
přijdou, přivedou k němu slepého, že, a říkají, kdo zhřešil. Zřešil on, no ne, je slepý od narození, tak asi jeho rodiče je trestán za hříchy svých rodičů. Ježíš naprosto jasně odmítá. Že nemoc je něco, proti čemu se lze vzepřít. Ve jménu Pána Boha. To znamená, tady se zakládá etika boje proti nemoci. Všemi prostředky, to znamená dnes tedy moderní medicinou. Proto na křesťanské půdě vznikla, vyrostla moderní medicína. Tady je, to je ten základní přínos Ježíšův. Samozřejmě znamenalo to určitou transformaci, inovaci toho Ježíšova přístupu. Místo zázračného léčení v špitáli a starost, dlouhodobá starost o nemocný, že? Těchto transformací bylo velmi mnoho, že například Ježíš chodil po venkově, křesťané byli ve městech. Ježíš očekával intenzivní misi, že na konci věku, který přijde brzo, budou lidé přicházet za první diasporní židé a spolu s nimi ostatní lidé budou přicházet do Jeruzaléma, budou se pilně ptát na zákon Hospodinův a židé musí být připraveni teď, aby jim odpověděli. Že to je Ježíšova koncepce misie. Křesťané zvolili extenzivní misii, věděli, že teda musí jít za těmi národy. Těch proměn bylo mnoho. Že Ježíš měl krátkodobý výhled, oni museli kalkulovat v generacích. Ježíš vsadil na aramejštinu, jeho žáci vsadili na řečtinu, že světový jazyk tehdy něco jako angličtina. To znamená tady ta transformace toho Ježíšova impulzu, toho, co dogmaticky se nazývá zjevení Boží, je rozhodujícím motivem pro to, aby ten původní impuls působil dál. Že to je to, co se v té klasické věrouce vyjadřuje působením Ducha Svatého. Ten Duch Svatý je působení, ten Duch Svatý musí být duch, který uznává Ježíše, který přišel v těle, tedy Krista přicházejícího v těle. To znamená, to působení nesmí odporovat tomu, co dělal Ježíš, ale nemůže to být stejná technika. Musí to jít jinak, že nejde se opičit po Ježíšovi, je potřeba ho následovat. To opičení, to je fundamentalismus, že, který se pořád objevuje, je to taková pokušení, že, protože je to naprosto jednoduchý. Je to, že, pořád jsou exorcisti, kteří mají zhoubný důsledky. Že. Tak, tedy žádný specifický křesťanský důvod pro užití homeopatie neexistuje, protože zásadní otevřenost křesťanského obrazu světa vede k tomu, aby... Jo, přestože otevřenost křesťanského obrazu světa vede někdy k tomu, aby neobsazený prostor byl obsazován tajemnými sebeklamy. Je potřeba, abychom v tomto smyslu byli důsledně kritičtí. Zhrnuto, křesťanský vklad k léčení je právě za první, to, co jsem řekl, antifatální pojetí nemoci, lze jí vzdorovat. Že? Přestože to je vyjádřeno ústy tehdejšího světového obrazu, že jsou to nadpřirozené síly, démoni, kteří působí tu nemoc, což je velmi jinak vhodné, protože se ukazuje, že ta nemoc je skutečnost, se kterou je potřeba bojovat, že to není jenom trápení toho jednotlivého člověka, že... Navíc je to proti, má to jistou výhodu i v rozhovoru se současnou medicinou v tom, že ty démony lidi vnímali jako osobní ohrožení, že jako personálního, osobního nepřítele. To je něco, co nedovedeme vyjádřit v tom současném exaktním pojetí světa. Tak tedy to antifatální pojetí nemoci a pojetí pacienta jako oběti, o kterou je potřeba se důsledně starat. Jsou to ti slabí, kteří jsou v první frontě linie boje fronty proti lidskosti proti odcizení a barbarství.